nepochopil, já se občas na jeho videa kouknu. Nedávno jsem to začal teda trošku víc tryhardit, ale jinak ho znám už jako dlouho. Věděl jsi, že pandy jsou kurva hloupí? Když se převalují, tak mohou rozmáčknout svá mláďata? Doslova žijou proto, aby vyhynuli? Kurva na hodno, nesnáším pandy. Vy říkáte třeba, že jsem p***anej nebo takhle, ale tady jsou mega hlasitý jumpscary. Jakože až nechutně hlasitý. Co to je za zvuky? To neznám, jo. Ty vole. Co to bylo za oči? Takže jo, taky to streamuju, protože mě budete moc radit, takže. Dobrý, on se dá odehnat tak, že vy vlastně tím, že vypnete kameru, tak ta kamera udělá zvuk. A on, ten Mickey, nevidí. Ale on se pohybuje podle zvuku. Tím pádem tam, kde vypnete tu kameru, tak on tam půjde. A vy se ho takhle můžete zbavit. Co se lekl, díky Ultro. What the fuck? A jo, ježišmarja, to je ten donate. Teda donate, redemption. Ježišmarja. Ten byl mega nechutný, co to bylo? To mě hlavně dojde elektrika, že? Takže tohle nedělám prostě, na to kašlu. Co to je za zvuky? Já prostě vypnu někde kameru, já nevím. Už mám málo, fakt jako málo baterky. Ahoj Pokimane, chtěl jsem ti říct, že mám rád tvoji tvorbu a že jsi hrozně pěkná. Děkuji, ovšem nemáš za co, napíšu si tvoje jméno na čelo, samozřejmě, že na čelo, kam bych si to psal. Jak na kozi? Ne, na čelo, the fuck mate. The fuck, jak na čelo, ne? Se to dělá. Ježíš Maria, z nějaká kacena. A já nemůžu nic dělat. To se prostě jenom koukám, to je jak FNAF 2 podělaná. Čau. Pěkně. OK, měním názor, lidi mu energie už příští no... What the fuck, vy tady se sázíte o něco? Skoro bezhlavej Nick slyší tvůj pohyb. Nehejbej se. Co mám mačkat, abych se nehejbal? Co to dalo? Co to bylo prostě? To je ona má! To byla mini. Co mám dělat, když přijde mini? Hádám, že vypnout kameru? Protože já si říkám, jakou pointu má se koukat na kamery, když je stačí prostě vždycky jenom otevřít, abych je vypl, že jo? Vypal! Kolik mám? Já mám 59% elektriky, what the fuck prostě. To mám jakože celou dobu sedět pod mě, nemůžu, že jo, protože přijde Mickey. A nebo tenhle ten týpek. Nebo to je možná on? Nikdy se tě nevzdám, nikdy tě nesklamu. Nikdy nebudu běhat okolo a nikdy te neopustím, nikdy nebudu lhát a neublížím. Ne! Sakra, počkej, to byl ten? Byl ten? Goofy. Každý animatronik přijde do kanceláře, takže není důvod sledovat kamery, jako absolutně není. Tak to je pěkný. A trapný zároveň. What the fuck? Já nemůžu rožnout! What the fuck? Co se děje? To je suprovej easter egg. Vem si, že jo, dám do té hry easter egg, že umřeš. Když muž s Freddy Fazbearem snídá a vychládá žár, než se den rozhostí, když muž s Freddy Fazbearem snídá, noc zamknu jak chrám s ozvěnou něžností, když muž s Freddy Fazbearem snídá. Díky za písničku na uklidění. Jo! Nejsi sám. Dávej pozor na všechny. Pokud uvidíš oči. Čau Matano, jsi úchylnej d***lbar buff. Use the flash, jakože asi zasvíť to. Pokud jen nejsou oči, tak stůj. Co? Wait! And interact, press hold space to use your flashlight. Shift to camera flash. Co to role tu? Tak mi to ani nedalo šanci se zpamatovat. Rozumím.
Ježíš Maria, až takhle jo. Mačkám všechno furt. Když jsem ve výtahu. Rada na trofej, jeď výtahem a úplně dolů. Je tam číselník 666. Potržítko, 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 potržítko. Jo, tady. A hra spadne, ne? Oh, jo, resetovala se. OK. Takže znova. Lmao, mohu se postat smíchy, když robotická paní neustále říká potržítko, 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 spam je taková zábava, utekl mi otec, když mi bylo 7. Teda, ježišmarjo. Jo. Souhlasím, mňaufe. Buď v klidu, ten můj se už 3 roky v kuse houp ve stodole. What the fuck? Jako, jestli máte nějaký problém, jako klidně můžete jak si o tom popovídat, ale... Ty vole. Máma mi umřela při porodu. Hoši, tohle mě nebaví. No ale co mám s tím borcem dělat? Fuck mate. On nemá oči, ten v druhém patře. Stand still. Jo, děkuji. Actual timing. Ne asi, ne asi. Pěkný timing máte. Du dál. Furt tu není. Asa. Leave me alone. Ne. Stuff only. Mám klíč. Ha! Oh fuck. Neposlouchej, oni lžou. Klasický keci horore. To je ten barec, jak si v té creepy pasti jsem dával tu masku, ne? Noc 4, ej! Jeden z nich má oči. A vidíte. Zkus se schovat ve tmě, takže zasnout prostě. Cibuli nakrájíme na drobno. V kastrole rozehřejeme sádlo a cibuli na něm restujeme do hněda. Trvá to asi 15 minut. Na cibuli orestujeme maso. Pak přidáme papriku, dobře promícháme a postupujeme rychle, aby nezhořkla. Super, díky. Ne! Ne! Kámo, tak to bylo nejho, já jsem třeba myslel, že tam na první pokus prostě. A to je tak jednoduchá hra a já mám tak stupidní chybu, který jsem se snažil celou hru předejít. A udělám mi zrovna tu nejhorší chvíli. Five Nights at Freddy. Česky, 5 nocí u Freddyho, hovorově zkracováno na FNAF, je nezávislá hororová hra pro jednoho hráče. No. Come on! Kolik? 38%, sakra, to vůbec nedávám. Je zase ona. Jasně. Druhá. Jo! Jumpscare incoming, jak jumpscare incoming? Jako teďka v týhle minutě, proto to bylo mega trapný. Oh, ahoj. S bohem? S bohem oba dva. Wow, wow, wow. Ah! Dobrý. neštěkej čokle. Teď fakt ne. Ty vole, běžte do háje, běžte fakt do háje. Ať jsem tak vystresovaný, no tak... Jo! Nejlepší prostě. Hey Jake, I'm a little late to notify you about this. My apologies. I'm just leaving you a message to let you know that we're gonna need more time. I know you probably want to get out there, but there's been a few issues over here at base. And you're gonna have to stay at the island for a little bit longer. I'm super sorry, but there's nothing I can do about it. Just try and keep everything stable, and you'll be completely fine. I'm sure of it. I'll notify you when we're ready to pick you up as soon as possible. Thanks, and good night. The fuck? Oh, okay, tohle byl ten teaser na to pokračování, co chystaj? Nebo...
Ne. Tip, vypadá to, že se zkombinovali, dávej pozor na jeho začínací pozici, použij svůj, cože? Hello? What the fuck? It's me, Henry. I don't know if this is getting out there, but after days of trial and error, I finally figured out the code to the third floor of the caverns. What me and the team have been looking for is down here. Actually down here. Co tam je? It wasn't just some dumb legend that the locals made up. For anyone who knows, the code is 3497. Ah, mám to vyfocený. Mám ten kód vyfocený. Počkej, jdu si ho uložit. Na Discord někam. Počkej, rozumím-li tomu správně? Tak, ono je to teďka jedno velký... O, čau. What the fuck? Huh, mě se třepalo to okno s tou hrou, jak je to možný, to jde? Tady ti rovnou napíšu taktiku, sleduj kameru s mrazákem, pokud to tam bude stát, zadrž dech, nebo zhasni kameru, pokud tam nepřijde, zhasni. Ok, teďka to začíná tady. Což znamená, že by se to mělo pohybovat jako Mickey, ale mě právě přijde, díky za host, mě právě přijde, že... Já fakt nevím. Nebude se to třeba po každý chovat jinak, nebo tak něco. A já podle toho jakože, kde to stojí, tak já mám jakože dělat věci. Okej, už to pobírám. To jsem asi nestihl, co? Jo takhle, jasně, protože pokud to dojde na kameru 2, teď jsem si ji vypl. Tak to znamená, že to je buď Goofy, anebo Mickey, protože oni tam chodí. Nebo Oswald, ten tam taky byl, anebo Minnie, to je úplně jedno. Stál napravo, takže jsem se nesměl hejbat, ale já jsem zároveň zhasnul a nalevo byly oči. A tam nemůžou být dva najednou, ne? Takže když je napravo, zhasínám. Zasínám, jo? Zasínám. Tím pádem mě zbývá ho přivolat na kameru, což se mi předtím nedařilo. Protože mě zabil netka, jak jsem vlezl na kameru, což je divný. Je v téhle hře i nějaký custom night mode. A myslím, že jo. Radiance předtím dělal custom night. Hele jo, teďka je na dvojce, což... Mě se rozbili světlo! Vole, mám tě. A teď kde seš? Víte, co je ale super? Že já když vypnu tu kameru, tak on na ní pak může být, že jo? A já nevím prostě. Ok, ale teďka byl třeba... No, jste vy. Takže, tímhle se budu dneska orientovat. Pokud ten idiot bude začínat v těch červených místech, tak to znamená, že ho musím zavolat na kameru. Protože pokud začíná, že jo, nahoře, tak to znamená, že to je Mickey. Nebo mini, nebo tak něco, a napravo tam byl Oswald, to si pamatuju. Pokud mu nebudete fandit, propadnete z matiky a to nechcete. Ahoj Matěj, good luck. Děkuji. Pokud je na těch modrejch, tak se nesmím hejbat. Což dává smysl, protože tady nalevo začínal ten Goofy a tam dole už nevím, to byl nějaký ten oblek, nebo jak to fungovalo. Pokud začne na devítce, což je ta žlutá, tak mám vypnout světla, ok. No, tak prostě co, no, tak já už jdu na to. Jakýho r***a v tom studiu tohle napadlo. Ale jako furt je to pochopitelnější než pátá noc ve Five Nights at Chuck E. Cheese. Což je od stejných tvůrců a... Jo, funny. Tak. Face, tak ten byl mega rychlej. Rožní! Bo rozsvíť, abyste tomu rozuměli. Face. Idiot. Mickey, zase, ha. Hm,
Mate, řekni prosím Matanoi Gaming. Proč bych měl říkat Matanoi Gaming? Co to je za zvuky? Mně dochází elektrika. Teď jsem si to uvědomil, já furt svítím. Jo. Google S. Jako tutoriál. Jo, pokud to někdo budete hrát, tady máte tutoriál. Dvě kamery a jinak všechno vypněte a nehýbejte se. Natočíš někdy Jolly 1, 2 nebo 3, spíš ne. Já jsem právě že chtěl dotočit teďka už jakože dostreamovat tuhle tu hru, abych ji mohl sestříhat a vedat ty a dát to jako u 60 lidí, ne? Všichni vás tady vítám. My to zvládli. A sestříhat to a dát to na YouTube jako zase na delší dobu poslední FNAF video, protože pro Security Breach šáram za chvíli vyjde. To jednak a jednak ty FNAF videa začaly hodně krást zhlídnutí a nikdo se nechce koukat teďka na ty ostatní, jako je třeba Township Tale, což je třeba hrozná škoda, protože to je třeba nejvíc funny série. A nechtěl bych ji utnout jenom kvůli tomu, že to nikdo nesleduje, tím pádem bych se chtěl teď zase víc orientovat na ne FNAF videa, dokud zase nevyjde ten Security Breach, jak jsem řekl původně, ale teďka jsem hodně upustil a natáčel jsem ty fanhry. Ale nevím, jak to nakonec bude, takže asi začnu psát scénář na video o Space Jamu a tak, ale nevím, jak to nakonec udělám. Takže máme ten kód, který nám dal ten Henry, nebo jak se jmenoval na tom telefonu předtím. Kód je 3497. A tenhle kód musím zandat tam dole. Tak, úplně dolů. 3, 4, 9, 7. Jo! Negativ film, ok. Tamhle jsou čmáranice. To vypadá hrozně pěkně, jako reálně. Nice! Yes! Do hodiny jsme to zvládli. A tohle jsou obrázky z té staré hry, to je super. Greg, Lisa, Henry, jo, to jsou všichni ti, co tam mluvili. Ona ta hra, myslím, ani nikdy nevyšla celá, ne? To bylo jenom demo. The Team. To ještě co? The Team? Beko... Jo, okej. Okay. Oh. The fuck? Nebo já jsem slyšel, že ta hra teda jako byla demo, ale byly tam ty další noci hratelný. S tím, že přes cheat jste se tam dostali. A nebo ty fotky mají prostě od toho původního tvůrce. A prostě to zremakeovali. Což by dávalo smysl, protože ta hra má i classic mod, tak to udělali rovnou jako znova celou tu hru. Což je hrozně super. Takže na to se asi ještě podíváme, ale už to nebudu dohrávat celý. Protože to utrpení stačilo. To je super hra. To vlastně v podstatě Abandoned by Disney. Jo, to je tím inspirovaný. To je vlastně 6 let? 7? 6? FNAFko mělo 8 let, tím pádem asi 7. Co vyšlo demo tady té hry. Takže to mega starý. Bylo celkem 5 buildů. Takhle 2020 version je byl 6. OK.
2020. Jo. Takže to bylo 6 let. Jo, jedna hvězda. Oh, custom night, pojď. Ne. Ne. Proč tam jsou ty zámečky? Beat Classic Mod. Oh, klidně. Klidně. Beat Pirate Caverns in Classic Mod. Klidně. Beat the Nightmare Challenge. Ani náhodou. Beat the Clubhouse Challenge. OK. Beat the Classics Challenge. Big Creatures Challenge. Jaký Big Creatures? Pro další třif na fan hry. Mám strašně moc vyhlídnutý. A dneska jsem našel další superovou a já nevím teďka, kterou mám jako zahodit a kterou ne, abych jako zase se vešel do těch tříf na fan her. Ale nevím, kdy to uděláme, hele. A mám ještě... Mám spoustu jako...